běžkáři a vítáme vás u prvního videa. Tohle je Adam. Tohle je Kuba. Tohle je pojezd Bolevci. Tak jdeme na to. Taky jsme ve skateparku a jdeme se nějak normálně rozjezdit. A budeme to chvíli tady na ten flyout na plac. Dáme si nějaký čilovky, barspiny, vypydalu celé. Jasný, díly. Všechno. Všechno. A pak budeme přitvrdit. Tady s Kubou jdeme si dát čilovky, teda začneme lepeným tailwhipem. Jdeme na to. Takže půjdeme větší pengry tady s Kubou. A budeme zkoušet nějaký new wordy, což 100% nebudeme mít na první pokus, podle mě. Ale nejsem si tím jistý. Já dneska zkusím bar, takže bychom to mohl dát. Na float. Naše okal je vodárna jenom mimochodem. Tady na float. Znáte Park Modrej, Škoda Park Plzeň. Bar web, co mám na nohu, je docela jako v dobrém skateparku, takže jdeme se tam tady. Mám tam naznačený aspoň to druhý, takže bych to mohl být. Já jsem dělal bar. Takže já asi budu taky zkoušet to bar, protože mi to přijde jednodušší. Bolevec mi trošku zničil kaničky, no nic. Úplně nový boty. Maminka mě zbije, no trošku, nevadí. Zase, kopí se nový. Ještě si tady dáme s Aidou pár pokusů a potom budeme dělat to color shot. Toho druhého bárka, nevím proč, ale budu si to snažit dělat. Třeba to aspoň to zkusit jako nastínit, chápete?